Hasan Zahirovič pochází z Bosny a Hercegoviny. V České republice žije od roku 2006. Působí jako herec, překladatel, publicista, průvodce a vysokoškolský pedagog. Někdy se o něm dočteme, že je také dramaturg. U toho bych se posléze ráda zastavila. Pro mě je Hasan obrovsky inspirativní osobností, kamarádem a především jedním z největších znalců české a československé literatury, o které toho ví víc a četl toho víc než mnozí z nás. A samozřejmě Hasan členem souboru divadla D21. Hasane, ahoj, zdravím do Karlových Varů. Ahoj. Tak prosím tě, myslím, že pravidelní diváci a fanoušci divadla D21 to vědí, ale pro ty, kteří třeba jsou noví mezi námi, tak by se asi slušelo zopakovat, od kdy působíš v divadle D21, co byla tvá první inscenace? Vojcek Bichner, takový krásný začátek a rok, konec 2015, 2016, nebo vlastně sezóna. Jiří Ondra, umělecký šéf, byl s celým týmem v Čapkově vile, kde jsem je prováděl. Vlastně mělo se inscenovat něco čapkovského, k tomu pak nedošlo, ale volali mě, jestli by náhodu nezahrál, nebo vlastně Jiří Ondra mi řekl, jestli budu hrát toho doktora z Vojcka, jak tak mluvím o Čapkovi, tak můžu tu roli dostat. Já jsem měl cestu na Kilimandžáro, byl jsem v Africe, slíbil jsem, že se naučím celý text a opravdu to tak bylo a musím přiznat, že poprvé v životě měl jsem proces naopak, než se má dělat, že jsem se, Stanislavský by mě zabil, kdyby ožil, že jsem se ten text nepřirozeným způsobem naučil, ale musím přiznat, že to byla opravdu moje srdeční záležitost a doufám, že se mi někde podaří během mé herecké kariéry ještě něco podobného udělat, jakým byl ten Vojcek. Mm-hmm. Tak to je hezká vzpomínka. Musíme určitě zmínit, že na Karla Čapka nebo vůbec na čapkovskou dramatiku došlo v repertoáru D21, dokonce na ní došlo už předtím, než si hrál ve Vojčkovi, ale vlastně teď třeba hraješ ve Válce z Mloky, jo? Takže vlastně jsi dočkal i role v kusu, který je od tvého nejoblíbenějšího autora, dá se říct, to si můžu takhle předjímat. Já mám další otázku. Když se řekne doma, jaké místo se ti vybaví a lze vůbec určit ve tvém případě jenom jedno místo? Člověk je tam, kde je láska. Čapek říkal, že člověk musí jet tak daleko, hrozně daleko, aby se uvědomil toho domova. Domov je vůně, domov je ten krásný podzim, jak vidíte tady v Karlových Varech, je dost podobný podzimu v mém rodném Brčku a já se opravdu tady cítím u vás doma. To je hezké. A když jedeš do Bosny a Hercegoviny, tedy do své původní domoviny, tak jak tam jedeš? Jakou cestou nebo jakým dopravním prostředkem? Jestli tam jedu. Já si vždycky organizuju nějakou pracovní cestu, která mě donutí docestovat do Bosny a Hercegoviny. Bohužel leteckou cestou šance není. Není přímý let, nebo jsou dost ty lety drahý, ale já mám hodně příbuzných ve Vídni, tak často jim zavolám, jestli náhodou nejedu na nějaký víkend do Brčka, protože Brčko je hraniční u Chorvatska a ta cesta z Vídně trvá autem 6,5-7 hodin. Takže buď takhle, anebo složíte přes Vídeň nějakým autobusem a tam těch autobusů je opravdu hodně, protože ta ex-diaspora nebo jugoslavská diaspora je obrovská v Rakousku a Německu. Já myslím, můžete se ocítit v jakékoliv rakouské nebo německé vesnici a tam bude nějaký autobus do Bosny. Já bohužel málo jezdím, protože mám hodně práce, ale jak říkám, jsem pracovně zatížený i přes Bosnu a Hercegovinu. Hodně překládám nebo dělám takové kulturní ambasádorské věci, že spojím něco. Teď momentálně se bude uvádět na bosanském sarajevském rozhlasu česká drama, kterou jsem překládal od Terezy Verecké a spolupracuju s dramaturgem a dalšími osobnosti kulturní baštiny Bosny a Hercegoviny. Mm-hmm.
A jak se to vůbec, prosím tě, stane, že mladý bosenský kluk se dostane do České republiky a ještě tady zatouží teda zapustit kořeny, nebo tady zůstat? Jako, co se hrálo u tebe největší roli? No, bylo mi už 30 a hodně jsem tu žil po cizině, protože zažil jsem tu válku a věděl jsem také, že děti těch bohatých měli příležitost odcestovat, naučit se alespoň ten jazyk, myslet v cizím jazyce, což já jsem tenkrát jako mladý student neměl vlastně takovou obrovskou příležitost. Pracoval jsem v Americe, třeba byl na stážu, ale já jsem prostě toužil po Evropě a věděl jsem, že chci žít v České republice anebo ve Francii. A musím přiznat, že jsem opravdu vděčný ambasádě a třeba Ireny Getzové, Danielu Wolfovi, Jiřímu, Kiriánovi a dalším lidem, kteří pracovali nějakým způsobem v Českém velvyslanectví v Sarajevu, oslovili mě jako herca, pro které jsem občas něco i zarecitoval českého a oni mě poslali do Olomouce na kurz, letní kurz češtiny pro cizince a já už věděl, že cesta zpět nebude, i když opravdu jeden, Dino Mustafič, náš známý sarajevský režisér, mi řekl, blázníš, začal si hrát v seriále, už si na televizi, režiséry tě viděli a tak dále, v divadle máš kariéru, nebo vlastně hraješ v Zenici, v Národním divadle a v České republice, nebo vůbec někde jinde, jako herec už neuživíš, jako vždycky budeš mít ten přízvuk, už ti 30 let a tak dále, ale já jsem opravdu nebyl šťastný. Bohužel, už to bylo 10 let po válce a pořád se řešil ten konflikt, pořád se řešilo, s kým půjdete na to kafe, jaké národnosti a co já vím, a mě to opravdu už nebavilo. A říkal jsem, když jsem přežil tu válku, na rozdíl od mých kamarádů některých a na rozdíl od některých mých příbuzných, prostě se nevzdám. A věděl jsem, že nejsem moc mladý, aby začínal znovu, ale necítil jsem se ani starý ve 30, abych opravdu začal znovu. A věděl jsem, že musím asi to povolání nějakým způsobem prostě zorientovat se trochu jinak. Tak. A jak tě učila čeština? Co je na tomhle jazyku našem z tvého pohledu nejtěžší? Ta krásná řeč, ale tak náročná. Já opravdu nevím, kdo to tak zakomplikoval v té češtině. S dlouhým a s tvrdým a měkkým a já už nevím s čím. No, pro herce asi ten přízvuk vždycky zůstane, ta výslovnost nikdy nebude tak, jaká má být, dokonalá. Občas mám i špatné intonace a prostě se snažím, jak říká jedna Bosanka, já vůbec nechápu, že Češi mají H a H. My nerozlišujeme vlastně H a H. Tak asi ta výslovnost, protože gramatiku člověk myslím, že zvládne a i když třeba máte tolik pravidel, ale pak máte dalších tisícovek výjimek, to se někdy opravdu nedá zvládnout, ale jak říkám, čeština je tak krásná. Souhlas. Letos máme v divadle D21 českou sezónu, takzvaně, pod titulem tedy přesně je Zemský ráj, to na pohled. A mě by zajímalo, jaký jsme podle tebe my Češi. Nejde mi teď o nějakou generalizaci, ale spíš o nějaký postřeh částečně zvenčí. Máš smrát? Jste pohádkový národ pro mě. Když se člověk uvědomí, že teď v covidu, co první bylo otevřeno v České republice, byly knihovny. Když se uvědomíte ty čtvrtky a to čekání před knihovnami a nejen přes knihu, ale celkem se dáte na jakoukoliv vyházku v lesi, potkáte zajímavé postavičky, které si opravdu, myslím, jen Češi můžou vymyslet a užít si to. Vybavuji se, když v Olomouc 2006 v létě dali nám cizincům první film, měli jsme takový filmový klub v rámci češtiny a tam nám pustili pohádku. A Španěl se otočil ke mně a říká, jako, co to má být, jako, pozvali nás tady na nějaký film a my se máme dívat na pohádku. Já vám v tom závidím, jak Čech zaprvé, my Balkánci jsme hodně temperamentní, konfliktní a jdeme prostě přes vše a můžeme se někdo opravdu uvědět.
jak Čech se umí vyhnout konfliktu, jak Čech si umí to páteční odpoledne nějak zorganizovat, aby utekl z té práce. Neříkám, že nepracuje, ale jak si prostě umí užít tu přírodu, co Čech to mykolog, sbíraní houb, co Čech to spisovatel, co Čech to hudebník, tak já myslím, že pro umělce Česká republika je opravdu raj. A já se těším se na tu českou sezónu, protože já divadle se především těším na autora a já prostě pro mě česká literatura je tak bohatá, tak krásná a mám pocit, kdyby žil jako Elina Makropoulos, Čapkovi Makropoulos hry, že by mi nestačilo všechno přečíst a prostě nemusím všechno přečíst, ale myslím to kvalitní a to krásně všechno přečíst, prostudovat a věnovat se tomu, jak chci. Krásný. Kdy jsi poprvé objevil dílo Karla Čapka nebo Bratří Čapků, který je takový jako tvůj dominantní asi objekt zájmu, si myslím, dlouhodobě, jsi opravdu čapkolog, tak kde to bylo poprvé? Uvědomuješ si to? I přesto, že u nás se na základní škole v zemích bývalé Jugoslávie četla Pošťácká pohádka, já nějak jsem zapomněl na ní. Až léta poté jsem si uvědomil, že vlastně na základní škole učitelka zmiňovala tu Pošťácku, ale teprve někde ve střední, když jsem začal spolupracovat s Českou ambasádou v Sarajevu, začal jsem hledat v knihovnách všechno českého, co bylo přeloženého a po Švejkovi a další věci, které člověk přečte, jsem narazil na Válku smoloky, kterou jsem nedočetl, buď špatným překladem, nebo jsem byl dost mladý na Válku smoloky a pak jsem narazil na krásnou knihu, která byla vydána posmrtně, vlastně není ani Čapková kniha, editor Miroslav Halík je sestavil Obrázky z domova a tam jsem přečetl třeba Sloupek o Českých Budějovicích a když jsem navštívil Prahu poprvé 2003, říkal jsem kamarádovi, že chci navštívit České Budějovice. On říkal, co tam nic není. A říkám, ne, kde pak, ten Čapek tak krásně o tom psal. Takže byla to takový ty fejetony vlastně o Československu, protože Čapek si přál napsat listy o Československu, ale bohužel se mu to nepodařilo a mám které navštívil v Československu. Mm-hmm. Karel Čapek taky působil svého času jako divadelní dramaturg v divadle na Vinohradech, které je nedaleko teda od našeho Dčka. A já jsem taky dramaturgině, takže mě zajímá, jak ty to máš, že o tobě se někdy říká nebo píše, že jsi taky mimo jiné v tom výčtu těch profesí, že jsi dramaturg a ty to částečně vyvracíš. Tak jak to je s tou dramaturgií, Hasane? Češi to říkají, protože vy prostě milujete rozlišovat a rozdělovat profese. Když třeba se člověk podívá na Wikipedii, jakékoliv spisovatele, vždycky je tam uvedeno dramatik, novinář, třeba napíše jednu knihu pro děti a tam je spisovatel pro děti a tak dále a tak dále. Třeba u Čapka tam máte 15 povolání, estetik, filozof, cestovatel, fotograf, a tak dále. No, já jsem se k té práci spíš dostal jako překladatel, protože když jsme začínali v Brně dělat festival Jugo a uvádět mé překlady, nejen mé, spíš spolupřeklady, tak většina těch režisérů, která nerozuměla válečním tématu ze zemí bývalé Jugoslávie, mě oslovila. A vždycky po obrovském rozboru, který musel u toho být, mě pak oslovili, aby se vlastně stali dramaturgem určité inscenace. A tak pak postupně to nějak běželo a jak jsem říkal, mě u toho divadla ta především literatura hodně zajímá. Jako herec možná je to blbé říct, možná více než to herectví, že se opravdu těším na autora v divadle. Já se věnuju hodně textu, musím to prostudovat a nasudovat všechno, veškeré kontexty a možná tím mám i nárok určovat jakýsi způsob dramaturgie. A to, tak to máme u Vojtka třeba D21,
že mě natolik ten Bichner a Vojcek zaujal, že pak Jiří Ondra mě podepsal, aniž jsem o tom věděl, že jsem taky dramaturgem této inscenaci. A jak říkám, jako překladatel pak hodně i těch cizích souborů, především z Bosny a Hercegoviny, ale i ze Srbska a Chorvatska mě oslovují, aby pomohla při uvádění v divadle nebo na rozhlasu třeba s nějakým jiným překladem. Já bych ráda zmínila podle mě skvělou hru chorvatské autorky Niny Mitrovič. Tahle postel je příliš krátká a nebo jen fragmenty, kterou uvedl Pražský činoherní klub. A bylo to ve tvém překladu, teda společně s Janou Cindlerovou, jestli se nepletu, jste byli podepsaní pod tím překladem. A na to já hodně vzpomínám, na tu inscenaci. Máš něco, čím by ses, a samozřejmě teda tvoje překlady Čapka do bosenštiny, ty jsi mě správně opravil, že ne do srbštiny, ale přímo do bosenštiny, tak máš něco, máš nějaký svůj překlad, ke kterému máš obzvlášť kladný vztah? Toho je hodně, to jsou takové moje děti, ale jako dramaturg bych také řekl, že objevit nějaký text, který by se hodil pro určitý stát nebo pro určitého diváka, taky je někdy zajímavá a náročná práce. Já bych se možná pochlubil, že jsme s kolegyní Adisou Zuberovič ze Sarajeva také udělali antologii současného českého dramatu. Je to první antologie asi v zemi bývalé Jugoslávie, ale třeba i překlady Čapka jsme spolu dělali s Adisou, já sice jako editor, ale ona také jako překladatelka. A vlastně je to jedině světové vydání všech her bratří Čapku, které vůbec vyšly někde v cizině, protože třeba Adam Stvoritel často nebyl překládán, nebo Lásky hra osudná, a my jsme opravdu všech 8 her přeložili a všechno je to vydáno v Bosně a Hercegovině. Tak, ta práce, ta překladatelská práce je zajímavá, ale jak říkám, jako vybrat, já chci podporovat divadlo, málo překládám romány, protože překlady chtějí po vás hodně času, já ten čas bohužel nemám, a taky divadlo většinou někdo překládá na konkrétní objednávku, což já taky nedělám, protože já myslím, že já jako překladatel a někdo, kdo chce nabízet a pomoc nějaké kultuře, což je bosensko-hercegovinská a česká a slovenská taky, že mám prostě nabízet už přeložené hry. Mm-hmm. Teďka pojďme k současné situaci. Pokud vůbec, tak jak čelíš tomu přívalu nějaké potenciální trudomyslnosti nebo jiných špatných nálad, které přináší tady ta doba? Máš vůbec někdy špatnou náladu? Protože já tě vidím většinou s úsměvem. A když ji máš, tak co proti ní bys doporučil? To je tak zajímavá otázka. No já i přesto, že jsem byl nemocný, měl jsem opravdu těžké období, březen, duben, hodně jsem pracoval, protože když byl ten první lockdown, jsem si říkal, konečně musím mít spoustu času, abych dělal svůj archiv doma, který je také obrovský, jen já nevím, sbírám už opravdu dlouho a dokonce i kupuju různé čapkovské třeba výstřižky z novin a mám je třeba přes 5000. A chtěl jsem je někdy dát do pořádku, začal jsem někdy na jaro a bohužel kvůli nemoci jsem to odložil a proto říkám, že ten, kdo chce pracovat, vždycky je nějaká práce. A právě během covidu jsem oslovil dramaturgyni a moji bývalou studentku Alžbětu Johánku Novotnou a my jsme dokonce už třetí hru překládáme. Ona je taky těhotná, taky se to hodí a že nepracuje tolik, kolik by měla, a právě jsme si říkali, že by ho mohli zrovna využít tuhle dobu a udělat něco dobrého. Myslím, že život je krásný, je krátký, ale tak, jak Čapek říká ve věci Makropulos právě, Lina Makropulos už se nudí jako 337 let a právě Čapek tu negativitu chtěl vlastně optimismem podat v tomto dramatu tím způsobem, chtěl vlastně říct, že život tak, jaký je, stačí nám, jen je na nás, jak ho naplníme. Většina lidí, jak říkáš, mě zná s tím úsměvem, ale
já myslím, že ten smutek, který mi pomáhá žít a který mi dává pestrost v tom, co dělám, je tak silný ve mně, že kdybych jen začal přemýšlet, nebo kdyby začal o tom psát, tak ta cesta by byla opravdu nekonečná. Děkuju moc, to je krásný, takhle blížíme se k závěru, tak to jsou krásný slova na závěr. Já bych se chtěla ještě zeptat, protože všichni věříme, že svět se vrátí zase do normálních nějakých, nebo otázka, co to je vůbec normální, jo, ale do nějakých kolejí, na které jsme byli zvyklí a hlavně, že se budeme moct vrátit do divadla a hrát a tvořit, tak mě zajímá, na co ty osobně se po návratu do divadla nejvíc těšíš. Na kolegové především, víte, jak je to v divadle, ten tým lidi, s kterým pracujete, prostě je jiný nežli v jiných profesích. To jsou prostě kolegové, které objímáte, které líváte, s kterými pracujete, s kterým se každodenně na tom jevišti potíte. Těším se také, už cítím příval té energie a na nový proces. Právě to bude Vančura, na kterého se opravdu moc těším, protože si ho nesmírně vážím, ne jako člověka, který dokázal napsat zajímavé poetistické knihy, ale někoho, kdo bojoval několik let i při příjezdu Němců na území Československa a víme, jak bohužel tragicky skončil. A těším se na spolupráci s naší nové dramaturgyňou Kristýnou Čepkovou. A taky se hodně těším na Kafku, bude to můj první divadelní Kafka, protože i přesto, že Češi neví, co s tím Kafko, jako musím to přiznat, že v cizině všichni se mě ptají, hrál si už v České republice nějakého Kafku, tak konečně ho budu mít za sebou, bude to Amerika na jaro a samozřejmě kromě spisovatelů, jak říkám, a tebe, těším se i na Ondru Štefaňáka a prostě na dům. D21 je můj domov, je to moje všechno. To je krásný, tak já myslím, že už není potřeba snad nic dodávat a jenom abychom se mohli zase vrátit. Já se taky moc těším na spolupráci. Těším se, že mi budeš mluvit do té dramaturgie, že budem pracovat týmově a moc ti děkuju za rozhovor, Hasane. Ahoj. Já děkuju, ahoj.